se to stalo, proč se tohle vůbec děje? Lidé kolem mě jsou plný beznaděje. Hladový vlci chodí sem a tam, a proto všechny svoje věci teď zamykám. Peníze počítám každou hodinu a stejně nebudu mít dost na to založit rodinu. Bojím se, že nakonec zůstanu sám, tak se ptám, jestli tady existuje Bůh. Ale svět je nekonečný a nerozplynul se jak vzduch. Nejdu láskou správný, slečne, jestli tady existuje Bůh. A nerozplynul se až do. Najdu lásku správný, slečne. A pořád dokola, jak historie velí, si jíždíme z kouzávku, kde jim poprděli. A stále před, budovat a ničit, zarusit každý vlastní názor, co chce klíčit. A poučen historii lidského rodu, bez pomoci nechám boj lidí za svobodu. Falešní vlastnici brání svůj stát, netuší, co se vlastně může stát. A tak mě mrzí ztráta počáteční vize, kdy odvahu bez té změnila televize. Buď budu člověk, nebo kat, buď budu žít, anebo přežívat. Jednou se mrtě, podruhé stoupám nahoru, pojdu na hladině nebo pod mírou ponoru. V téhle zemi už se nevyznám, tak se ptám, jestli tady existuje Bůh. Ale svět je nekonečný a nerozplynul se až dnu. Nejdu lásku správný, slečne, jestli tady existuje Bůh. Svět je nekonečný, nerozplynul se jak